Ahoj. Já vás vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme zase na jednu autokameru, konkrétně Niceboy Pilot Q2. Je to tenhle ten drobeček, taková vážně jakoby kompaktní. Vy už jste nejspíš viděli unboxing, pokud mě sledujete. Pokud mě nesledujete, tak byste rozhodně měli začít. A dám vám nahoru odkaz na tady tohleto základní video. Každopádně v balení je kamerka, je tam přísavka, které rovnou řeknu, že na to, jak je malá, tak je jako fakt jako opravdu funkční. Jo? Respektive byla by, asi bych ho chválil, i kdyby byla větší, ale ještě k tomu je malá. Tady, si to bude vidět, tak je takový zámkový mechanismus a opravdu jako s tímhletím pohne poměrně dost a opravdu to jako drží, byl jsem překvapený, jak moc. Je tady takhle rychlej zámek, kdybyste chtěli kameru sundávat. Má to spoustu kamer, ještě jsem neviděl nikoho, kdo by to používal, ale je to tady. A pak je tady tahle ta bolest, tahle ta klasická bolest, tahle ta hrůza, která je v tomhle případě ještě horší, protože tahle kamera má USB-Cčko, takže tohle považuji za úplný nesmysl. Tak, když už jsme teda u toho konektoru, tak tady vidíme USB-Cčko, zapínací tlačítko, tlačítko menu, tady jsou šipka nahoru, šipka dolů, tlačítko OK, nahoře už zmíněný tady ty sáňky pro ten rychloupínák a ze spodu se dává SD karta. Toť vše, přes zadní část vidíme displej s poměrně silným rámečkem, ale i tak je ten displej celkem velký, minimálně dostatečně velký. Co se týká toho, co kamera umí, tak natáčí ve Full HD. Mimochodem je to teda opět jedna z těch jako levných kamer. Ty parametry tady nebudu všechny číst, dole pod videem odkaz. Mám ji půjčenou z elektrovord.cz, takže tam samozřejmě najdete odkaz na elektrovord. Tímto děkuju za půjčení. A teď zpátky ke kameře. Jak jsem říkal, natáčí ve Full HD, má teda parkovací mod, má G-senzor, takže se dokáže zapínat s pohybem. A to je tak asi všechno. Jak říkám, je to levná kamera, nicméně je to ta kategorie, která 99% lidí stačí. Je taky velice jednoduchá, což je pro spoustu lidí jakoby přínos. Je dokonce tak jednoduchá, že dneska ani nebudeme dělat záběr zhora. Já tady jenom vezmu telefon a natočím vám to ovládání tak, jak je. Takže těch položek v tom menu je opravdu pár, takže to nemá smysl. Jenom si tady podám napájení a natočím vám to úplně kompletně i se zapnutím, abyste viděli, jak rychle kamera startuje. Takže cvak, cvak a v tuhle tu chvíli je zapnutá. Jo? Tady se nám nepustilo nahrávání, protože ona bere, respektive se nám tady ta powerbanka vypnula. Tak, teď se nám pustilo nahrávání, když ji připojíte k počítači, tak se nepustí. Já ho tady rovnou zase vypnu. Vidíte tady klasické prvky na displeji. Tady podržíme tlačítko menu. A v podstatě tady vidíte rozlišení, kde si můžete vybrat 1080 nebo 720. Vidíte tady kompenzaci expozice. Popravdě neznám nikoho, kdo by tohle někdy použil na autokameře, ale je to snad na všech, co jsem měl v ruce. Detekce pohybu. Tady kamera natáčí při pohybu pouze, čili nenatáčí ve stoje. Ve smyčce mám tady nastavenou 1 minutu, což je defaultní hodnota. Já osobně vždycky říkám, dávejte tam to nejmenší, ať se vám tam toho vejde co nejméně, než se to začne přepisovat. Pak tady vidíme, jestli má nebo nemá nahrávat audio, jestli se má nebo nemá zobrazovat ve videu datum. A to je vlastně všechno. Druhá část menu je tadyhle nastavení, kde se nastavuje citlivost G-senzoru. Zapíná a vypíná parkovací mod. Tady samozřejmě upozorňuji, že kamera
tak jako už dneska žádná kamera nemá v sobě vlastně baterii, ale je tam takový jako větší kondík. To znamená, že nemůžete počítat s tím, že vám to bude nahrávat nějaké jako závratné hodiny při tom parkování. Jo? Opravdu zaznamená otřes, nahraje a když těch otřesů bude 20, tak už je tam moc jako nečekejte. Frekvence, u nás máme 50, kdy zapínat spořič displeje a kdy případně kameru automaticky vypínat. Dál si tady můžete nastavit jazyk, je tady i čeština. No. Pak je tady akustické signály, to je to pípání, co slyšíte při ovládání, nastavení data a času, nastavení Wi-Fi, formátování karty a obnovení výchozího nastavení, pak je tady nějaká informace o verzi firmwareu. Když jsme narazili na tu Wi-Fi, tady tohle by teda bylo k tomu ovládání všechno. Když jsme narazili na Wi-Fi, tak tu jsem vlastně nezmínil, že tady je. Ano, to už je dneska v podstatě téměř nutná součást. Je to opravdu o tom, že chcete někde rychle stáhnout nějaký záznam, předat ho třeba policii v případě nějaké nehody. To tady, jak říkám, možný je a je to možný snad už dneska všude. Používá se tady aplikace, která se jmenuje Vidure. Popravdě nevím úplně, v jakém je to jazyce, takže asi ani neodhadnu, jak se to má správně číst. Každopádně odkaz na ní je normálně v manuálu. Tady si teď zapneme Wi-Fi. Postup toho připojení je naprosto standardní. A to sice ten, že si otevřete Wi-Fi sítě, najdete si Wi-Fi síť, která se jmenuje Pilot Q2 ve výchozím stavu, který asi úplně nikdo nemá potřebu měnit. Následně si otevřete tuhletu aplikaci a ona se vám připojí kamera. Toť jakoby celé připojení. Můžete tady zapnout, vypnout nahrávání, případně udělat rychlou fotku. Můžete si tady, a to bude ten základní účel, vybrat jeden ze záznamů a případně si ho stáhnout. A pak tady můžete provést i nějaké základní nastavení kamery, tak jak to tady v podstatě vidíte. Není tady asi nic, jako nic mi tady asi nechybí. Na druhou stranu to nastavení bych tady asi ani nepotřeboval. Ale zase, když chcete něco změnit, třeba upravit datum nebo něco takového, co se jakoby může stát, ale tu kameru máte na místě, kde se vám k ní blbě třeba nahýbá, tak ano, i tady na tohleto se to dá využít. Tak, to by bylo k aplikaci. No a toliko asi k ukázce téhleté kamery jako takové. Co se týká ukázek videa, tak jak jste na mém kanále zvyklí, tak ty jsem natočil do samostatného videa, které členové kanálu už teď vidí, už ho vidí pravděpodobně možná i týden. Vy ostatní ho buď to uvidíte později, zase zhruba za týden až dva od tohoto videa, anebo pokud se stanete členy kanálu, tak ho samozřejmě uvidíte hned. Tím se dostávám k tomu, že pokud se vám moje videa líbí, tak nezapomeňte odebírat. Můžete se také stát členy kanálu, jak jsem říkal. Určitě mě potěší i nějaký like. A pokud byste se chtěli k téhle kameře nebo k čemukoliv jinému na něco zeptat, tak vždycky pod tímto nebo pod daným videem se určitě můžete zeptat. Samozřejmě zase členové kanálu dostanou odpovědi dřív, respektive dostanou je hned, jak to bude v mých silách. Toliko asi všechno a uvidíme se u nějakého dalšího videa.